Ahoj přátelé, já vás zdravím a rovnou půjdeme k další otázce. Co říkáte, Kristý? Jdeme na to? Dneska bych se tě moc ráda zeptala na jednu takovou... No, uvidíš sama. Kristý, co ty a karma? Co ty a andělé? Já myslím, že každý člověk máme někde svého anděla. Máš jednoho, máš jich víc... A určitě se nám i rozpovídáš o karmě, viď? Tak díky moc a sledujte nás a pište. Ahoj. Přáteličkové, teď bude takové témátko. Zdravíme vás, zdraví vás útulková teta Kristýna, tady z hlavní kočičí skupiny s kamarádem Kildou, nevím, jestli ho vidíte, já ho vidím. A teta Jirenka se ptá, karma a anděle, jak to vnímáme, jak to cítíme, jak na to pohlížíme my tady útulkoví páničkové. Takže ta otázka se dá větvit a my určitě rozvětvíme v dalších hovorech a otázkách odpovědích a dalších hovorech. Protože to je velké, obrovské téma týkající se i minulých životů a tak dále. Každý to máme hozený úplně jinak. Každý z nás zkrátka dobře, někdo je ztotožněný s tím, že nějaké minulé životy existují a život mezi životy a po životě a před životem. A někdo to prostě takhle nemá. Já to takhle mám i hozený z vlastních zkušeností. Někdo je vnímavější na tyhle záležitosti, někdo je méně vnímavý. Ale abych nechodila kolem horké kaše. Určitě každý z nás máme nějakého andílka, ochranného andílka a minimálně se budeme odvolávat, když nám poteče do bod, tak se budeme odvolávat na boží pomoci, když nebudeme věřící, ale já nemyslím, církev nemyslím tady tohle z toho odvětví, ale každý, když bude mít nějaký problém, tak bude prosit Pána Boha o pomoc a prosím tě, Pane Bože, pomoz mi, takže vždycky to každý z nás, to i ten největší nevěřící Tomáš, to má v sobě. A já se vrátím k tomu, že andílci vlastně, to jsou všechny naše kočičky, například, které odejdou do nebíčka, tak my si představujeme, že z nich jsou andílci, ale abych nebyla, já se pořád snažím to trošku obejít, protože svojí vnímavostí, jo, a někdo řekne, že ženská se mohla zbláznit a odveste ji do blázince, ale teta Kristýna nějakého toho andílka i viděla na meditacích a tak dále, takže my to máme takhle, máme tam archandílky i ochranné, archanděla Gabriela, archanděla Michaela a archanděla Azraela, které jsou vlastně patrony srdíčkového útulku a které si neseme v auře. U mě je to archanděl Gabriel, u Míši je to archanděl Michael a co se týče vlastně srdíčkového útulku, tak je to archanděl Azrael, je to patron vlastně zvířátek, který pomáhá, když odcházejí do nebíčka, zastřešuje ten útuleček. Takže to je další taková záležitost, ale andílka můžeme mít i pomyslného a věřím, že každý toho anděla svého máme. A teď k takovému, a zase to nerozpitvávám úplně dopodrobné, protože to by bylo na hodně dlouho a bylo by to velké téma, určitě ty tématka budeme řešit, co se týká minulých životů a tak dále. A s tím je spojená karma. Přátelé, pojďme si říct něco o karmě, nebudem si říkat kdy, kde, kdo, jak používá a kde to vzniklo a proč to vzniklo. Ale zkrátka dobře, pojďme se bavit přímo o tom karmickém dluhu, tak jak já ho vnímám, tak jak ho tady vnímáme. A myslím si, že i pro nás je útulek nějakým karmickým dluhem. My ten útulek milujeme, ale zároveň, a teďka nechci, aby to vyznělo špatně, zároveň je to vězení. Ten útulek je vězeníčko, kterým si splácíte nějaký karmický dluh. S láskou pečujeme o kočičky, nechtěli bychom od toho ustoupit, nechtěli bychom od toho jít. Někde jsme tady tyhle hrůzičky, které nám tady chodí do útulku, viděli. Něco si na tom splácíme, že se musíme starat. Třeba jsme v minulosti někomu ubližovali a zkrátka dobře způsobovali bolest. A teď je naším úkolem to vykompenzovat.
a proto si myslím, že ten útulek jako takový je pro nás třeba, my tomu říkáme, krásným karmickým dluhem, kterým si splácíme něco, co jsme v minulosti udělali, ale zároveň je to duchovně velké, krásné pomáhat těm zvířatům. Ten chtíč a taková ta, jak se tomu říká, vlastně nekonečná láska bez hranic k tomu, aby jsme těm zvířátkům vypomohli. Takže já opravdu, i když nám to vzalo veškerý čas, veškeré soukromí, ten útuleček, a někdy taky sedíte a říkáte si, ty brďo, kdyby ten útuleček nebyl, co bychom teďka asi dělali, ale on by byl, protože tak to mělo prostě být. A nechceme od toho jít a zkrátka dobře, když se vrátím třeba k vám, tak přátelé, nedělejte věci, které nechcete, aby vám dělal někdo jiný. Snažte se žít tak, abyste nemuseli splácet ty dluhy. A ještě bych do toho chtěla říct, že i myšlenkou můžete ublížit. Jo? I myšlenka má obrovskou moc. Nemyslet na nic zlého, nebo když někdo něco, já uvedu třeba příklad, jo? Budou dvě strany, uvedem si to na takové známé záležitosti, budou lidé, kteří jsou covidáci a antikovidáci, ty covidáci budou dodržovat ty regule, aby neublížili prostě lidem, aby neroznášeli tu nemoc, a ty antikovidáci budou popírači a budou v tom hledat všechno možné a nemožné. A uvedu teďka takový jako krásný, jakoby i karmický dluh, že i s tou myšlenkou spojený, že ten covidák, který bude dodržovat pravidla, si řekne v mysli, no, ty to popíráš a kdyby tak tobě někdo umřel, jo, a to by si teprve viděl, jaký by to bylo, a to ještě není jako úplně to nejhorší, tohle to si myslet nebo to vyřknout, ale ta síla tkví v tom, že ten člověk, který teda ty pravidla dodržuje, řekne, no, a nikomu nic nepřeju, ale ty by si to měl zakusit, jaké to je, když tobě něco stalo nebo někomu z tvého okolí. Věřte mi, přátelé, nikdy tohle nedělejte, nikdy tohle neříkejte, abyste přáli někomu něco špatného, protože se to vrátí vám. Vy si to odpikáte, tohle místo, jo? Většinou se vám to vrátí jak bumeránka, i když to nemyslíte špatně a myslíte to dobře, protože ten popírač tím, že je nezodpovědný, může zabít dalších x lidí, tak jenom tou špatnou myšlenkou, tím špatným přáním mu můžete sami sobě přivodit problém, který se nestane jemu, ale vrátí se vám to zpátky třeba na jiné záležitosti. Jo? Věřte mi, že každá zle vyslaná myšlenka se vám stonásobně vrátí, takže dávat si pozor na úplně všechno. A karma je zdarma, ale ona zdarma není. Ona se říká, karma je zdarma. Vy si ji zaplatit nemusíte, to je jasné, ale vy si ten dluh, ten karmický, budete muset tvrdě splatit. Takže, a já nejsem bez chyby, já tady kážu, jo, kážu a kážu, ale nejsem bez chyby, takže já se i celý život učím nějakým způsobem i bojovat sama se sebou, abych se snažila přistupovat ke všemu, jak se má, ale kdybych to uměla na plných 100%, tak už tady nejsem, už jsem někde tamhle u zdroje a nemusím si odžívat další a další životy a ty karmické dluhy si splácet. Já nevím, jestli budu pochopená, ale doufám, že budu aspoň z části pochopená. A že konejme tak, aby jsme pomáhali, aby nás ta pomoc nepřeválcovala, nepřejme nikomu nic zlého a ani tomu svému největšímu nepříteli ne, protože pokud on vám něco zlého udělá, tak ono se mu to samo karmicky vrátí, jo? On si to bude muset splatit. Takže nepřejte nikomu zbytečně nic, protože když budete přát někomu něco špatného, tak se vám to vrátí zase vám. A ano, to, co jsem řekla, tak útuleček je pro nás karmickou splátkou, je to karmický dluh, který si splácíme, jsem si tím naprosto jistá, že tohle si musíme odžít, ale my si to odžíváme s radostí, jestli mi rozumíte. To ne, že musím mít útulek a musím to dělat a musím si to odžít, ale prostě tak je to dáno a vězení to určitě je.
protože vám to svazuje ruce, vůbec nikde se nedostanete, vůbec nic nemůžete si, prostě nemáte soukromí, je to ztráta veškerého volného času a podobně. Ale jaký si to kdo udělá, takový to má, je potřeba si i v tomhle vězeníčku, jak já říkám, si najít tu skulinku toho volného času, nelitovat se, ale zkrátka dobře žít a žít i tím, tou radostí z toho uzdravení těch zvířátek, nebo že nemusí se to zvířátko trápit, můžu ho odvést vlastně do nebíčka, můžu mu pomoct, protože to je naše cesta, kterou jsme si vybrali a my ji milujeme, ale zároveň víme, jak to je a proč to je. A to je velmi důležité. A určitě si o tom budeme povídat, protože je to takový tématko, který by se rozebírat mělo. Je to bezvadná, i o těch andílcích jsem to řekla jenom okrajově, ale my to tady máme takhle jako udělaný, že kam se podíváte, tak tam je nějaký andílek, jo. Tady je třeba můj andílek, archanděl Gabriel, Michalův archanděl Michael, a tady máme archanděla Azraela, anděla smrti, který vyprovází zvířátka na druhý břeh a pomáhá nám všem utišit bolest. A tady máme andílka třeba zase dalšího. A kdyby šla do spodního patra, jo, tak tam máme na zdech samý andílky. Tak jenom nakoukne, protože já to mám na stojánku, jo, to bude sranda. Já mám teďka tady, mám velký stojánek, přátelé. Takže tady všude, tady jedou myčky, sušičky. Já to tady se budu snažit takhle jako rozsvítit. Tady všude po zdech jsou andílci, jo, to jsou naši patroni. A ty andílky zakoupili páničkové vlastně ve prospěch našich kočiček. A někdo si toho andílko vzal, někdo ho zanechal v útulku a ty zanechaní andílkové v útulku jsou tady, jsou to naše kočičky, naše srdce. Takže určitě ty andílkové jsou a tady jsou další andílkové, tady jedou dvě sušičky, tak tady jsou pozdě všude andílci, jo, abyste to viděli, jak to tady je, a tady je Kilda Bilda, to je taky takový čertí andílek, jo. Takže přáteličkové, já se na vás takhle ještě podívám, rozloučím se s vámi, doufám, že půjdu vidět, a když ne, tak no a co, jo, takže mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase. A karma a anděle jsou obrovské téma, kterým se budeme společně vracet. Nashledanou.